Milí diváci, hlásím se z Kampy, kde zrovna probíhá akce, která se jmenuje Francouzský trh. A já se to teď pokusím přepnout na zadní kameru. Tak přepnutí se nepovedlo za chodu, musel jsem zastavit nahrávání, přepnout kameru a spustit znova, což vás nemusí zajímat. Nicméně v nejbližší době očekávejte video s vybalovačkou tohoto telefonu, kterým právě natáčím, což je Samsung Galaxy M20. Každopádně smyslem tohoto videa je ukázat vám, co všechno si tady na té akci můžete koupit, pokud se sem dostavíte, jaká je tu atmosféra, kolik je tu lidí a tak dále a tak dále. Zkrátka a dobře, abyste si udělali obrázek a načerpali takový ten dojem. Nic složitějšího od tohoto videa nečekejte. Takže se pohodlně usaďte a sledujte fotečky a videa. A to už je z tohoto videa pro dnešek vše. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že jste si udělali obrázek, že se vám to líbilo a těším se na viděnou někdy příště u videa na podobné, případně úplně jiné téma. Nashledanou a mějte se krásně.